Já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme opět, ne opět, ale nějakou novinku, protože tady máme pálku a míček. A já jsem si myslela, že vás to naučím. A taky tohle je takový mluvnický video. Tak jdem na to. No, tak jdem na to. Takže máme míček a máme pak. Co s tím dělat? No, já to moc nevím, ale no, řeknu. Jdeme si pár triků. To máme otočený. Prostě takhle pinkáte, jo? Tak hop, hop, hop. Začnete prostě. Já co nejvíc pokusu. Teď se ptáte, jak míček nerozbít? To. No, ono to je jako vajíčko, nebo jako dítě, nebo třeba dort. Dítě, malý, chápeme. Takže když ho zmáčknete, jako vajíčko může vytéct třeba. Nebo zmáčknout se jako dort. Nebo třeba vajíčko taky. Tak. Na co nejvíc pokusu, co vám chtěl říct, jo? Tohle není stejně tenisové. V čem je zní mezi tenisu a ping-pongu? To je velmi jasné. Tenis má jednoduchou prostě taktiku, že střílíte pod síťku a tím pádem se už mi to docela jde. Hop, hop, hop. Tohle je chyba. Když tam to dáte, ujede vám to. Za kolik vteřin mi to udeje? Ujede. Raz, dva, tři. Tři vteřiny. Takže raz, dva, tři. Vidíte? Tři hody. Nebo dva hody. A prostě jedete. Jak jedete? Teď se mě ptáte, jak vlastně poznám rozdíl mezi tenisem a pingpongem. No to hráči tenisu, máte v rodině hráče tenisu nebo ping-pongu, by vám to mohl říct, protože to je velmi lehké. A ještě, kolik stojí třeba taková pálka a míček? No to nevím, ale mohlo by to tak stát pojít třeba 500. 400, 300, co okolo něco stá, jo? Ale to vám nemůžu říct. Něco stá, ne třeba 100, nebo 300, 400, 200. Ještě jedna otázka. Jak je to vlastně vysoký ten míček a pálka, to si můžete změřit. Jaký je to hmotnostný, víme, že míček, v tom je jenom asi vzduch. Takže pálka bude něco, o něco těžká. Potom, co ještě? Asi dobrý hráč v ping-pongu. No já jsem začínající hráč, začáteční. Ale jako za 2 roky, každý den, když se k tomu dostanu, budu to umět. To možná mín za 2 roky. No a tyhle ping-pong a tenis mi moc nejde, takže se. Když tenis je hodně známý a ping-pong, thank you.
Jo, a kolik stojí takové pingpongové, nebo i tenisové stůl? Taky něco tisíc, neřeknu. Toto vám řeknu v dalším videu, jo? A v dalším videu proběhám nějaký. Tak jo, to by bylo vše a čau.